České Třebové došlo k podpisu partnerské smlouvy mezi zástupci České republiky a Polska. Obě strany chtějí na svém území vybudovat terénní cyklostezky, které by zmíněné země propojily v příhraničních oblastech. V obřadní síni městského úřadu v České Třebové se sešli čeští a polští partneři projektu Single Track Glacensis, aby uzavřeli dohodu o spolupráci při budování více než 200 kilometrů terénních cyklostezek. Single tracky jsou jednostopé stezky, speciálně budované, jednosměrné pro strašně fajn jízdu na horských kolech. Ty single tracky se budují v okruzích vycházejících z nástupních míst, kde je prostě parkoviště a nějaké servisní zázemí. Nástupní stanice by měly vzniknout v našem regionu, konkrétně v České Třebové v areálu Peklák a v Ústí nad Orlicí pod Andrlovým Chlumem. Tento záměr podpořili jak starosta Jaroslav Zidník, tak jeho kolega a současný předseda svazku obcí regionu Orlicko-Třebovsko Petr Hájek. Až to bude dobudováno, tak to bude komplexní projekt, kdy bude opravdu turisticky zajímavý. Nejenom pro naše občany, ale i pro občany našeho regionu a věříme, že i pro polskou stranu. Domnívám se, že v celém tom Ústecko-Třebovském regionu tento projekt může přinést zvýšený zájem o turistiku, o přenocování v našich městech a samozřejmě na to se nabalují další podnikatelské aktivity. Podobné přínosy očekávají i polští partneři. Tím vedoucím na straně našeho severního souseda je gmina Bardo. Především dla nás, jako dla Barda i dla tego regionu, je to šansa rozvoju. Tento projekt nám přinese rozvoj turistiky, nová pracovní místa, zlepšení infrastruktury a propagaci jak našich, tak českých regionů. Propagovat v celém kraji po polské i po české straně. Spojení partnerů má zvýšit šanci na realizaci projektu. Ten by měl být financován z evropského dotačního programu. Celkový rozpočet toho česko-polského projektu Single Track Glacensis je 5 milionů euro. Obě strany se písemně zavázaly k tomu, že rok 2016 budou věnovat přípravě dokumentace. Pokud by projekt získal dotaci, mohlo by se v 11 lokalitách v česko-polském příhraničí začít stavět v roce 2017.